Hitlerova reálnice. To, co je tím šedým přerušovaným od jevíčka, kde je červený puntík, až dolů, je Hitlerova dálnice. Já jsem se zaměřil na část mezi jevíčkem a Boskovicemi. Ten červený puntík, který jste viděli, je právě tady, na těchto fotkách, které teďka budou následovat. Na místech Hitlerovy dálnice zůstaly především mosty, které se tam stavěly v letech 1940 až 1941. Tady je pohled z mostu směrem dolů a přesuneme se na druhý most směrem od severu. Ten je stále mezi Jevíčkem, kde je to první z mostů, který je stavěný jako klenutý. A můžeme vidět na tom to, že ten most, tady je krásně vidět to klenutí, že ten most je ukončený, je vlastně postavený pouze nad tou vozovkou, která šla pod ním. Třetí mezi Velkými Opatovicemi a Jevíčkem je most, který měl překlenout dálnici. Neměla dálnice překlenout silnici, ale tady právě pod tímto mostem měla vést dálnice, kde tyto pilíře jsou právě z doby, kdy se Hitlerova dálnice směřující z Vratislavy do Vídně, takže ze Slezska, z dnešního polského Slezska do Vídně, měla vést přes území protektorátu Čechy a Morava. Tady je další ze už čtvrtý z těch všech mostů, který je dneska dochovaný. A všechny tyto mosty jsou na spojnicích mezi obcemi, právě mezi Jevíčkem a Boskovicemi. Občas překlenují i jednotlivé potoky, v tomhle případě se to právě týká i toho potoka. Tady je mezi Borotínem a Cetkovicemi, je most, ke kterému vede taková pěkná alej a opět silnice, prostě podbíhající most a most vpravo začínající, vlevo končící, dál nepokračuje. Mezi těmi mosty, ovšem právě po té šedé čáře, která je přerušovaná na té mapě, která se vám před chvilkou ukázala, tak mezi těmi mosty je krásný biokoridor, který potom, co se ta dálnice už nemohla stavět kvůli výdajům na válečné období, na to vedení války, už se nemohl ten most dostavět a začal zarůstat. A tak, jak začal zarůstat, tak vlastně je zarostlý dodnes. Nikdy už se na té dálnici dále nepokračovalo, ale v těch místech do dneška vlastně je naplánována dálnice. Tohle je asi nejhezčí ze všech těch mostů, který je úplně nejjižněji, až téměř u Boskovic, je krásně klenutý a nad ním je ještě takový velikánský násep. Nevím, jestli měla vést dálnice až po tom náspu nebo přímo po mostě, ale určitě je to jeden z nejhezčích mostů, které jsem viděl mezi Jevíčkem a Boskovicemi. Všechny tyhle ty mosty, které měly být součástí takzvané Hitlerovy dálnice, jsou moc hezky popsány v tomhletom dokumentu, který si prosím stopněte a přečtěte si ho.